Nacházíme se v pražském Didaktikonu, kde právě probíhá editaton na téma Československo 1948 až 89. Účastníci a účastnice píší hesla na tohle téma a někteří z nich později vyhrají i ponožky. Tak projekt Československo mě oslovil a našel jsem si tam heslo Moták jako zpráva. A to z jednoho důvodu, protože můj slavný dědeček, kterého vězněli na Pankráci za druhé světové války, poslal domů asi 20 motáků, což byly zprávy zamotané v okraji špinavých kapesníků. A tímto způsobem jsme věděli o tom, jak vlastně se s ním ve vězení zachází, co si myslí a co vzkazuje rodině. No a to mě inspirovalo k tomu, že chci napsat a píšu, mám teďka rozepsáno na Wikipedii tohle heslo. Bude pojato samozřejmě trošku šířeji, protože je potřeba zahrnout tam i motáky, které byly z pracovních lágrů a z období totalitního komunistického režimu, nejenom z období první a druhé Heydrichiády.